Tak ahoj, máme tady 13. díl školy boxu Roberta Rosenberga. Já vás všechny zdravím, měli jsme teď trošku odluku, ale co bychom měli pokračovat? V dnešním díle bychom si měli říci něco o kombinaci. Každému boxérovi vyhovuje jiná kombinace, každý boxer má radši něco jiného. Musíme si uvědomit, že někteří boxéři jsou praváci, někteří jsou leváci, což má taky vliv na to, jak se kombinuje. Ideální je umět zkombinovat 4, 5 a 6 úderů za sebou a načíst si tu kombinaci. Samozřejmě pro začátečníky a mírně pokročilí je dobrý začínat. Dvojkombinace, pak trojkombinace a pak na to navazovat. Naučit se samozřejmě i kombinaci, do kombinace zapojit půhy nebo ducking nebo nějakou obranou techniku. Moje nejoblíbenější kombinace třeba je přední derek, zadní derek, přední hán. Je to kombinace, která je jedna z nejjednodušších, přesto jedna nejúčinnější, protože díky tomu, že po zadním direktu máme nabito na ten hán a můžeme do toho vsunout veškerou energii. Problém je, že tato kombinace je těžší v tom, že by se měla zkracovat vzdálenost. To znamená, direkty jsou dlouhý údery a háky krátký úder. Proto bychom to měli do toho háku našlápnout vší silou, aby jsme spadnuli do toho úderu, aby jsme to udělali veškerý tak, jak máme. Takže když se podíváme, opakuju znovu, zadíváme se na ty nohy, přední, zadní a došlápneme do úderu. Přední, zadní, došlápneme do úderu. Důležitá věc je vždycky v tom té technice koukat na konec té ruky a stále si představovat, že před váma stojí soupeř. Tohle je taková ta úplně nejzákladnější technika. Pak už si představujeme nějaké složitější techniky. Je mi jedno, jakou kdo má rád techniku. Já jsem opravdu zažil, když jsem ještě jezdil do Ústí nad Labem, tak jsem tam zažil kubánský boxer, který tam jezdil na velkou cenu. A ten boxer se třeba na hodinu ráno, tenkrát to byl ještě Samon, tak Samon se postavil před zrcadlo a hodinu pouze trénoval přední, zadní, direkt. Druhý den třeba zkoušel hánky nebo něco takového. Kombinace by měla být plynulá, neměl by nad ním člověk už v zápase přemýšlet, mělo by to být tak postavený, že vlastně i když proti vám vyrazí jakákoliv část soupeře, tak by vás to nemělo rozhodit, neměli byste zavírat oči, neměli byste otáčet hlavu. Takže čím ten mozek rychle zpracuje tuhle informaci, že by měl udělat tuhle techniku, tak by to mělo fungovat. Teddy Atlas, který trénoval třeba Mikea Tysona, nebo Monroea, nebo jiný mistry světa, tak to měl zavedení, takže v té Americe se to dělalo na čísla. Jednička byl třeba Jack, dvojka byl zadní direk a tak dále. A on potom už ty svý svěřenci jenom jim říkal čísla, třeba 1, 3, 7, nebo 1, 5, 6. A podle toho vlastně ty boxéři tu techniku jeli. A když se to časem naučili a zažili si to, už to fungovalo. Každému vyhovuje jiná technika, důležitý je návaznost. To znamená, třeba můžeme jít z předního direktu na přední zdvihán, což je docela obtížný, ale může to fungovat. Zase mělo by to být správně tak, že třeba přední direkt je technika na dvou vzdálenost a na zdvihán si můžeme našlápnout. Zase záleží, jak máme připravení do soupeře, záleží, kolik ten soupeř vydrží, záleží, jak my máme fyzický fond, jak můžeme pracovat, jak nemůžeme pracovat. Oblíbená třeba technika budeme používat některých boxérů. Třeba Mike Tyson měl velmi oblíbenou techniku, že vlastně šel jeden spodek, druhý spodek, ha. Byla to technika, který on opravdu vynikal. Bylo to o tom, že ten první spodek dával capákem a pak dokonce ještě k tomu soupeři přicházel. Mike Tyson jako jeden z mála boxérů boxoval i tak, že abnormálně střídal nohy. Nedoporučuje se to střídat nohy v úderech, ale on opravdu bouchal pam, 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 pam. V tomhle stvaru dokázal se snížit hrozně dolů, ale měl v tom úderu razanci. Potom vlastně vystřelil celé tělo v těch nohách, vystřelil nahoru a tím pádem to fungovalo. Mike Tyson opravdu na to, že v 19 letech se stal mistrem světa, bylo i díky tomu, že měl abnormálně velké svalstvo,
na to, kolik mu bylo roku, a za druhý měl extrémní výbušnost, silovou výbušnost do úderu. Takže proto to fungovalo. Takže pro vás, pro všechny, už znáte ze školy boxu všechny údery, takže si můžete zkoušet kombinace třeba přední derek, zadní derek, přední hák, úhyb, znova přední hák. Nebo můžete dát třeba přední derek, zadní derek, přední hák, hák můžeme dát taky, nebo sidestep a pokračujeme. Vždycky se snažíme kombinaci navázat 5-6 úderů, můžeme si zkusit dát spodní úder, horní, zadní, znova vrátit a pak třeba sejste. Ideálně je ze začátku trénovat kombinace dvou úderů, přední, zadní je nejideálnější, nebo dvě přední, nebo přední, zadní, třeba přední derek, zadní hák s našlápnutím. Pak to stupňovat, zkoušet trojkombinace, to znamená 3 údery, pak třeba 4 údery, pak do toho maximálně do těch 6 úderů. Nemá cenu učit se víc úderů, protože stejně, když ten super se na vás zatlačí, nezvládnete víc toho dát, potom už do něj vysypete, pokud ho máte v rohu a je načatej, vysypete do něj hodně úderů, ale už to není takový. Takže my se snažíme opravdu na tuhle návaznost. Je to pro vás dobrý, jak na stínový box, tak určitě to pro vás i dobrý na pytel. V dalším díle si ukážeme, jaké jsou možnosti práce na pytli a jak by to tělo mělo vypadat. Takže mějte se hezky a od příště.